Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou OU2 a pustíme se do třetího cvičení, které, tušíte správně, vyřešíte samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se. Porovnáme řešení a přidáme ještě interaktivní cvičení. Dejte se do práce. Výborně, děkuji. Mám ještě takovou otázku. Prosím, kdo si přečetl zadání? Všichni? Výborně, chválím. Tak i já si musím nejdříve přečíst zadání. Říkej, přečti a napiš. Takže slibované řešení. Dívám se na první řádek, první obrázek a abych pravdu řekl, vidím dívku, ale víc k tomu říct nemohu. Čtu nabídku Laura My, Výborně, vybírám slabiky Laura. Takže tato dívka se jmenuje Laura a vy jste postupně napsali L, A, A. Jméno Laura, druhý řádek. Mouka, tady je to dokonce napsané, takže půl mouka, nebylo těžké vybrat. Mouka a na postupně jste napsali M, O, A. Krásné auto na třetím řádku. Še auto. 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 O, když jste to psali. No a jsou tady dvě sněhové koule. Koule mo. Koule. K o -l e. Zkontrolováno. Nechybí žádné písmeno. Především, aby bylo dobře, dobře napsáno au a ou. Tak a ještě interaktivní cvičení. Poslouchejte. Mouka. Slovo mouka mi nadiktujte po slabikách, pardon, po slabikách. Tak, mouka. Jedeme dál. Auto. Au. To. Sauna. Hmm, tak poslouchám. Složili jsme slovo sauna, louka. Diktujte. No, a teď to nemůžu najít, tady. Louka. Souká. Sou. Ká. Kousá. Kou. Sá. Autobus. Au. To. Bus. Výborně, to bylo těžké. Euro. Hmm. Tak, EURO. Výborně. A přejdeme na druhé interaktivní cvičení. Jujda. Bude po písmenech. Tak co máme? Skládena. Autobus. Autobus, říkal kolega. Autobus. Takže já to budu dělit na slabiky a vy mě říkejte písmena. Au. To. Bus. Složili jsme autobus. Koulí. Koulí, jo. Kou. Když mě řeknete O, tak to úplně stačí. Vím, že se to skládá z těchto dvou písmen. Lí. Fajn. Další slovo. Koulím. Mouka. Rozdělte si to na slabiky a klidně mi nerozkládejte to O, řekněte to na jednou. Tak, výborně. Fajn, složili jsme slovo mouka. Kousá. Mhm. Uh -huh. O. Výborně, složili jsme slovo kousa. A ještě? Euro. Hmm. Eu. Ro. Složili jsme slovo euro. Výborně, já si myslím, že jsme se zabývali třetím cvičením dostatečně dlouho a že vy jste ho zvládli.